Čus lidi, vítáme vás u našeho prvního vlogu. Tady je Flying.cz, já jsem Jakub. Tady je. Čau, já jsem Patrik. Tady je. Čau, tady je Lukáš. Tak jo, a dneska bude bobování. No. Tak to nebudem dál zdržovat. A jdem na to. Takže já budu natáčet. Chvilku počkejte, já jsem na celý ruky, tak podrž to ruky. Doufám, že se nikomu nic nestane. Já doufám naopak, že jo. No, ale ty se rozlomíme. Tak, Páťa jede první, čau. Já jedu druhý a Luky jde poslední. Tak jeď. Pozdravujte mámu. Hold me close till I get out.